Povídám, neopovažuj se mě tahat domů, jo? Na ženský máš času dost. Počkej, až dostuduješ. Ale babi, to už jsem neříkala nejmín tisíckrát. Já vím, však ono ti neubyde. Chci, aby ses vyvaroval všech zbytečných chyb. Neboj se, babi, no. Já dám pozor, abych nedopadl jako ty. No. Ženský jsou potvory. Mužský ještě větší. Hele, babi, já letím, jo? Pozdravuj dědu. Ahoj. Pamatuj. Rakve budeme mít oddělený. Pánové, dobře, dědo. Ještě tři semestry a máme to za sebou, páni inženýři. Ale jenže, kamaráde, ty budeš celý jindy, inženýr, ty šprte jeden. Ale kdo umí, ten umí, ne? No jo. Jen jestli umíš i... Jo! I tohle. Důležité je mít papír. A nebo fotra na správném místě. Ty přece máš, ne? To si píš, že jo. Nepůjdem se vlnit? To víš, že se půjdem vlnit, kočič. Smím? Že Danův táta je machr. To teda je. A Dan je taky frajer.
Odkud ho znáš? Ze školy. Já, že jsem tě tam ještě neviděl. Můj obor je realizace ekonomických zákonů v praxi. Dělám u jeho otce sekretářku. Zahraniční obchod. To je pěkná džungle. Začínám do toho vidět. Teda trošku. Co je? Rozbila se mi bota. Ale jo, chodím s nima do školy. Než si vydělám na takovouhle vilu, to budu muset pěkně máknout. Možná celý život. To jo. A možná dva. Dan říkal, že si... Co? Blbej? Venkovský balík. To taky. Ale spíš, že si ještě trochu najedný. Nevěříš tomu, že si jeho táta na to vilu udělal prací? Tak promiň, no. Jsem hodně naivní. Tak ahoj. Ahoj. Tak zítra. Divadle Donchain vypelíchaný, to museli být představení. Ale já tě ohlídám, aby si neskazil život. To jsem ti mámě povinna. Babi... Koukej, sedni si, pomůžeš mi, jo? Tak piš. Vážená paní Otilie Reichlová. Otilie Reichlová. Ale houby, škoda známky, stejně zemře dřív jak já. Prosím tě, babi, co to tady píšeš? To, co bych psala? Obálky na parter? Ty by ses na to vykašlal? A co by si o mě lidi pomysleli? Stará Janková zatřepala bačkorama? No a nedá ani vědět, ta ostuda. Prosím tě. Ale babi, ty tady budeš ještě dlouho, co? No, možná, že jo. A možná, že ne. Každý má svůj čas a musí být připravený pěkně na všechno. Tady jsem ti našetřila. Moc toho zatím není, ale abys měl nějaký počinek, až vystuduješ. Pojď sem, jsou na heslu. Nás nikdo neslyšel. Nikdy nevíš, kdo tě poslouchá. Ježiši Kriste, poce. Jo, budeš si to pamatovat? Snad jo. No, tak tuj. Tak. Boha, tak je už rádla. Já bych se zobral flítu a pif paf. Postrilo, všetky ty beštie. Čo keby prišli hladové deti a toto svinstvo by tu... Ale prosím tě, láj, že by hladové deti. Musím čo přečíst, že je to jedné. A kde však já nič nevidím? Tak si kup brejle. A kto by dal okulára, starý cigán? A prečo? Čítat, písať, nevím.
Čefko, robota nebude. Ťažko, ty mě úplně zblbneš, nebude. Jakože nebude? Však všade tých potkanov. Jo, a taky pěkný hajzl. Někdo vdera tu prásknu, že mám černou duši. Kdo teda jako tebe? Já? Černý? Ne germoláky. Já jsem Róm. Róm zarábat nemůže. No jo, jasně, že může. Ale ne na černo. Mám žitěm 10 000, mám peněze. Kolik že máš dětí? 10, maličké, jsou hladné. Teď je přes 60. Pozor. Róm může robit děti do smrti. Tak jak to jde, chlapi? Jo, vy už jste hotoví, ne? No. To jste pašáci. To teda ještě stihnete udělat hodku, já vás tam hodím. Ale já nemůžu, já mám 6 hodin. Sami rande, vy kluci. Pane inženýr, dajte zarobit stará cíka. 10 věcí má. Tak teda jo. Tady máte, tady mi má výklad, blbouni. No jo, tak to. Nedodali mi to za svůj. Vidíte, jak on zrušil, on se asi za svou.
Jirko! Studente, nevěděl bys o nějakých mařenách? Já jo. Myslím tě, kde bych je vzal. Co ty černý huby u vás na škole? Ty přece musí být balíku. Vůbec šejk, matka v domácnosti. Ale no, já tyhle ty věci nedělám. Já jsem celou noc nespala. Naschle, děkuju. Pane Neumann. Ano? Pojďte se mnou. Jo, jo. Dobrý den. Tak to je on. Kde jste včera byl? Če? Normálně, podle objednávky. Byl jsem krysy a potkany. Potkany? Vy jste idiot? Nebo jste se rozhodl náš podnik zničit? Já... No dovolte, já jsem udělal, co se mě řeklo. No možná, že návnady nebyly nejkvalitnější, nebo jedu málo a... A jedu bylo dost. A nejlepší kvality. Prosím vás, proč jste to udělal? Těm rozdaněným zvířátkům se říká nutrie, pane Neumann. Vy jste vyvraždil celou exportní farmu. Chápete, jaký jste blbec? Podívejte se, pane Neumann. Máte život před sebou. Nechceme vám ho zničit. Podepište to. Vy, že mě ho nechcete zničit? Vy jste se zbláznili, kde mám vzít 150 tisíc? Chceme jenom náhradu škody. Ale... A to se ani neptáme, koho zaměstnáváte na černo. Jo. Kolik má bezpečnost? Myslím... Ne, prosím vás, to ne. To ne. Já vám. Nazdával jsem se. Asi se opravdu jenom nazdával. Dělej, objednej mi. Pane inženýr, tak já jsem stará cigán. 10 dětí mám, já peněži nemám. Jeden velký. Pán šéf, vole, čo jsem včera neurobil. Bylo tam naozaj velorob. Prejedne. Tých potvo. A všetky jsou vytráv. Ale už ty fakticky neumíš číst. Ne, šéfku. Teď jsem včera vám hovoril, že ani písat nevím. To je všechno tvoje vina. Dneska umí psát a číst každý cikán. Já jsem není každý cikán, já jsem stará cikán. Ty byste měl těch 10 dětí. Pamatuj si, nikdy jsi se mnou nedělal. Nikdy jsme se neviděli. Panče! Sto padesát tisíc.
je řada způsobů, jak přijít k penězům. Třeba vyhrát ve sportce. Vexel ale vyžaduje základní kapitál. Mě týdeník stejně nebaví. Jdeme? Stalo se něco? Nic. Něco ve škole? A ne, nic, v pohodě. Tak co je, Michale? Nic, tebe se to netýká. Tak promiň. Já myslela, že my dva, že bych ti mohla nějak pomoct třeba. Já nevím. Tak dobře. Mám nějaký problém. Ve škole. Z těch mi asi nepomůžeš. Babi, promiň. Jednou ti to všechno vrátím s úrokama. Dann was? Excuse me, 5 Rollins. 5 Rollins. Do you want to change money? Nein, no. Sorry. Change money, please. Change money? Okay. Yes, what do you hate? 14 for 1, yeah? Okay. Jo, tak za 14. Koukej se odvali, je nás tady dost. Promiň. Celkem na slušný úrok. Díky, už je nepotřebuju, fajn. Jak chceš. Ty máš teď asi jiný starosti, co? Dáš si ještě činzano? Ty
jsi bral stipendium? Jo, prospěchový. Za Anglii. Hm? Tak si ho šetřím. Já už nechci. Půjdeme ke mně? Babička je zase na hřbitu. Míšo, nezlob se, ale já takhle nemůžu. Pořád mám strach, že se babička vrátí a já pak z toho milování nic nemám. Tak co, Michael? Otočíme to. Ne až někde jindy. Jde v pohodě. Jo, díky. Tak čau. Tady zdraví, inžiníre! Já ti říkám, že to bylo v srdci. Něco bych pro tebe měl od našich šik. Pojď se mnou. Jo. Tak se poklub, Sokolíku. Mám nějaký mařený. 5 kilo. Vidíš, že jsi dostal rozum. Takže po 15. Ty jsi se zbláznil, kluci chtějí 17. S jakýma drolinama to chodíš do školy, mařeny jsou všude po 15. Všude? Všade. Tak si je tam všade za 15, ale já jim to vrátíme, vymalovám. Počkej, počkej. Já chápu, každý si chce smočit zobáček, ty. 17 nebo 16. Tak dobře, 16, ale... Víš, já na tom nemám vůbec nic. Vůbec nic. No, mám 16. To zase dneska budou míry. Já mám peníze, nejsou tam má studente. Hlavně jen zdravíčko, kluci! Tohle je pan Vlásk, studente. Něco byste pokud dojednat. O co jde? Já bych se radši mezi čtyři zbavuši. Podívejte, pane Najmane, lidi si musí pomáhat, že jo? Jináč to nejde. Na světě už je tak těžko. Jdu si roky do Japonska, takže bych potřeboval valuty. Pane Lásk, to bude se nějaký omyl, jo? Pane Najmane, na mě se přece můžete spolehnout, ne? Dovolení, Maši. Víte, pane Najman, potřebuji takových, no, nejméně 1000. Marek? Dolarů. Kolik je kurz? To záleží podle nabídky a poptávky. Tak jde o to, jak se stojí dolar, teď momentálně myslím dobře. Je to klasická ukázka japonského přebytku. Platební bilance udržuje dlouhodobě japonský jen nepříliš dobrém kurzu vůči dolaru. To jsem netušil, co člověk jako vy musí všechno znát. Pan Vlas, prosím vás, abychom se rozuměli. Já nejsem žádný vexlák. Ale no. No ne, já jsem vysokoškolák, studuji zahraniční obchod. Mám nějaké známé, tak jsem se rozhodl, že vám prostě pomůžu. Já z toho nemám opravdu vůbec nic. Tak já už jsem doma. Takže 1035, jo? Cože? Já myslel za 30. Ale teď se vám to říkám. Kurz se řídí podle nabídky a poptávky. Jako na burze. Tak se stavím. Nejen šprtáním živě člověk, Míšo. Jsem rád, že děláš pokroky. Renátka z tebe bude mít určitě radost. Co s tím má společného? Každá holka má ráda kluka, který se umí otáčet. A nejen v posteli. Hele, víš co, dej mě pokoj, jo? Change money. Co je, co hodneš? Nic. Co by bylo? Hele, víš, o životě hovno a blbě kecáš. No tak jo. Doufám, že tyhle ty hovadiny nebudeš vidět na trenátě. Příště si vem černý brýle, ty vole. Renato! Co se stalo? Ale mě vyhodila. Kdo, babička? Ale ne. To není doma. Domácí spod nájmu.
Jen tak? To přece nejde. Já jsem jí řekla, že jsem v tom. V čem? V čem asi? Od kdy seš? Hádej. Nedokážu si to vůbec představit. Mít dítě. Přiznám se ti, že já taky ne. Představovala jsem si to trochu jinak, víš? Že budeme pořád spolu. Že ty budeš se mnou. Každou noc. Karl, teď já to chci. Tady? S tvojí babičkou? Kdyby mě nepustila ani dovnitř. Ten byt bude jednou můj. Jednou. To chceš čekat na babičinu smrt? A nebo chceš dát zabít naše dítě? Michale, jsi to vůbec ty? Co mám dělat? Tak mě řekni, co mám dělat! Já tě šíleně miluju. Ale co mám dělat, já to nevím. Já taky ne. Jedině... Ale ne. Co jedině? Vím o jednom člověku. Odjíždí na 5 let do Brazílie. Nechává tady prázdnou garzonku. No tak vidíš! Chce za ní 50 000. Padesát tisíc? 20 mám. Na byt to není, ale na potratu stačí. Dokdy mám ty prachy sehnat? Odjíždí 15. Stojíš tu sám, čem zacláníš? Jak starý krám, jak prázdná číš? Bez prachu smíš jen v blátě hnít. Dej si sprchu. What happened? What's the problem? Díky. Jo, mám problém. A molku vináč. V tom mě se nepomůžeš. Pojď. What? I'm sorry, I talk to myself. Are you also so alone? You are an American? Yes, I'm Jim. I'm from New York. This is my first time in Prague. Maybe you would like to show me around town? No. Yes, let's go. Člověče! Toto bych měl rozbít držku, víš? Ale já jsem slušný člověk. Víš co, my spolu uděláme obchod, ha? Business. Do you understand business? What business? I need dollars to buy. 500. I'll give 8,000 for that. Huh?
Kurva, nečum na mě, to je super biznis, chápeš to? Dostaneš víc než ve směnárně, dělej. Čumí. No. You're stupid, honey. If you would like me. Tak. You can get this money for free. Jo, jo, to už je. You are a pig! Honey, how you can say even something like that? I'll be the lady. You would do me only... No, od pejsku tě říkám. Nebo ti udělám druhou díru do prdele, já zadarmo, jasný? Běh! Skoro jako den lovilo. Dokonce i bazén tu je. A bar? Já vás nepřemlouvám, mladý muži. Ne, fajn, tady jsou peníze. A takhle je to pořád. Tady je podnájemní smlouva, kterou jsme sepsali se slečnou u notáře. A tady jsou klíče. Těšilo mě? Zvojem. Naschledanou. Vítám tě u nás doma. Není mi dobře. Za 30 tisíc bych čekal větší ovoce. My se tady zařídíme. A do té doby mám držet celý bát? Ale jo. To ne. Jo. Ale ne. Jo. Ne. Nenajmán. Já ti dobře. Čas se krátí, mladý muži. A ještě vám toho zbývá moc. Pane doktore, já nekradu. Change money? Yes. Let's go to the car. I have a lot of money to change it. Máme rádi, když nám někdo leze do rajonu, pane Najman. Tohle není džungle, ani země nikoho. Tohle je seriózní obchod se sférami vlivu. Doufám, že domluva vám bude stačit. Ve škole by jistě nebyli rádi, že se věnujete zahraničnímu obchodu soukromě. Vidíte? Na hlas a celou větu. Nebyli by rádi. Už vám nepolezu do zrdí. To jsem rád. No tak polez, frajere. Tak padej, padej, nezdržu. Myslíš, že jsme dračka? No co půjdeš hezky po své? Ty prachy, dělej, mizíme.
Souče. Hlavně zdravíčko. Co je to za bordel? Ráno to byli. No víte kdo? Pan doktor zůstal za kopečkama. Děkuji. Svině. Odkud si ho znal, slyšíš? Odkud si ho znal? Přesně duchlko od nás, ale taky nic nevěděla. No tak mě za to zabij, no, zabij! Víš, co ty seš? Normální kráva! Běž vy na mě! Nebejte mi, tak bych žádný byt nepotřebovala. Vy jste stejný. Nejdřív děláte frajery a pak vás položí pár tisíc. Je tak pár tisíc? Kdybys věděla, v jakém průseru lítám já, tak... Jestli lítáš v průseru, to mi to laskavě řekni. Dokud mám čas jít na potrat. Ježiši Kriste. A s někdo okrade a my se tady hádáme. Já tě přece mám rád. Myslíte si, že jsou falešní? Kamarád šef je kamarád šoft, tak šef je kšeft. Já si musím zboží taky překontrolovat hned, poněvadž pak je na reklamace pozdě a jsem škodnej. Tak. Ty jsou zaručeně pravý. Pane vedoucí, na tyhle salami mají být taky dodáky. Myslíte ke prdle člověče. Přijdu za váma. Jo. No a my jsme dohodnutý, pane Najman, že? Buďte zdrav. Naschledanou. Chybí 6 000. A co si to dovolujete? Vy snad chcete říct, že já jsem vás ukrad? Měl jste si ty prachy přepočítat hned, teď už je na reklamace pozdě. A vůbec, jestli tady někdo někoho okrádá, tak jste to vy? Dolar po 35. To je zlodějna, vy. Vexláku. To se jenom pro mě... Dobrý den. Lajoš je doma? Je, doma je. A či tu vlejá pravá Miro? Naskel. Sakra Lajoš. Kde máš tak 10 dětí? Žádný 10 dětí nemáme. My máme 4. A sotva je Lajoš uživý. Stačí mi až nad hlavu. Co vám hovorit, že čítat písat 9 a rád to těž 9. Máme šikol, bo tak. Dám rebu. Babi, Tara to vedia. Nemali byste robotu, šéfko? Poslouchej, Lajoš. Kolikrát se vlastně sedím? Zrovna jsem razy. Raz mají o mě v novinách písali.
ukradl se svíde, tak ač malé znamy tam. Sádíte se. Díky. Jsi teda frajer. Na slavnej. Ale víš, kdo je větší frajer? Je? Takový člověk, o kterým v novinách ještě nepsali. Protože o něm policajti nemají ani tušák. Hele, Lajoš, dovedl bys otevřít dveře. Šéfko, čítat, písat nevím, ale hovadosu není. Kdyby jsem mal klůče... Co kdyby se neměl? Víš, šéfko, čo si taky? Podívej se, Lajoš, včera mě jeden člověk nasral. Co nasral? On mě přímo okrad. Já bych mu to velmi rád vrátil i s úvokama. Aby věděl, že se nemají okrádat slušní lidi. Já bych som se s ním těž nepáral. Ale tak jak bys to udělal s těma klíčema? Opýtal by som se Ferka. No, Ferko je synovec, machr. Za dva razy seděl na pangrácu. Ten taky kráde svině? Ale nie, iba mi je šikovně otvárat dvere. Aj cudzie. Veď prečo by takto otváral svoje, keď má od nich kľúče, nie? Naozaj sa mám opýtať. Zeptej sa. Lajoš, ale bach, o mňa ani slovo. Samozrejme, šéfko. A ja som svinu najradšej zožral sám. Krádež je krádež. Člověk se nerodí jako zloděj. A okrást chudáka je vůbec ta největší lumpárna. Ale okrást někoho, kdo si sám nakrát. Pozrite. To je Fáro. A ne toto. Pro dětskou školku. To není moje auto. Mám obučený od kámoše. Lajoš, padáme. Za měsíc jsme milionáři. Včera jsem povedal starý, aby mi přichystala kufrík. A peníze? Ne, do Krýmu. Tak ho zase rychle vybal. Nás nikdo nechytí. Padáme. Jdeme na to, šéfko. A všecko je raz, poprvý raz. Co ti myslíš? Vy jste ještě nikdy nekradl? A tak jdeme toho. Ty se bojíš, Lajoš? Já ne, ale víš, šéfko. S takým já nespolupracuju. Já, že se bojím, jo? Já se vůbec nebojím. Jdeme. Co je to za člověk? Něco jako ty. Čo? Rom? Kurva. To jste mi nepovedali, ještě nikdy jsem neukradl rom. Ale ne, je bílej. Jenom krade svině jako ty. Proto jsem řekl, že ti je podobný. Tak dělej.
podal tu tiferku, neřek, že máš mít rukavice. Hej, prepačte, že padáme, padáme. Žeš, můžem se pozrat? Tu všetko zůstalo. Boha, telka, přesně takovou chce moja stará, farebnou. Co pak chceš, aby tě na ulici chytili policajti, jak ji vlečeš? Nechce, ale moja starka chce telku farebnou. Prosím tě, budeš mít třeba dvě, parane. Pan vedoucí osobně? Moskávám. To na soukromá obchodná inspekce a Janoší. Vy mě víte, kdo to byl Janošík? Že to byl taky dobrý chalan, čo bohatým bral a chudým dával. Víte, čo takto? Choďte domů a spoznáte, kdo to byl Janošík. Len žandáry nevolejte, lebo znáte to. Ohrožování devizového hospodářstva. 3 roky čistá ruka. Já vás boskávám, pan Kovelkomužný. Boskávám. Tady máš. To je ten chlápek, co jsme u něho byli. Chytro otěr, ale držu mu klejcak. Zavolá četníky, zavrou nás. Co by volal četníky? No, já bych som zavolal. Vždyť nás neznám. Neposlám. A kurva, to je pravda, pane Žině. Tak co jsem ti řekl? Kdybyste to urobili mně, já bych som vás zabil. Ano. Kdybyste tak viděla, co si všechno představují, když se na vás dívá. Nemyslím, že by bylo tak těžké to uhodnout. Ale raději to neříkejte. Proč? Vyslechnout mě přece můžete. Tím nic neriskujete. Taky tak. Dnes večer jsem vás viděl poprvé. Neznal jsem vás a vy jste neznala mě. A právě to je nádherné. Není mezi námi nic, ba dokonce ani lež. No je to úžasné. Dvě bytosti ve světě ztracené se náhle setkají, přimknou k sobě, vymění všechny své nastřádané sny a zapomenou, že zítra budou zase opuštěné a nešťastné. Proč bychom měli být nešťastní? Protože se už nikdy neuvidíme. Protože nám patří pouze dnešní noc a chcete-li, můžeme spolu odejít a protančit ji až do rána. Doznajte, že jste ani Babi. Prázdný byt. Babička? Jo, má to za sebou. Já taky. Promiň, Míšo, nějak se nám to všechno podělalo. Víc je hezký kluk. Ona se ti nějaká najde. Možná lepší než já. Pojďte, musí s vámi mluvit. Podívejte, pane Najmar. Já jsem poctivý, hodný český řezník.
Já jsem někdá někoho neokrad, někdá. Že jsme jednou oba ztratili nervy, ono se v téhle těžké době nikdo nemůže divit. Ale některý lidi nejsou poctiví. Kdo mohl vědět, že chci do Japonska, že scháním valuty. Až já jednou tu svině zlodějskou dostanu do ruky, tak jako svině, tak i skončí. Oni vás vykradli? Představte si, vykradli. Přijdete domů, kvartír prázdnej, manželku... Počkejte, vám ukradli manželku? Ale hovno tam i zůstala. Manželku mohla klepnout Pepka. Pane Najman, musíte mi pomoct. Já se na to Japonsko fakticky moc těším. Vy jste na to šetřil celý roky, co? Šetřil? No víte, že šetřil. Máte veľa peňazí, môžete kúpiť aj tú Rusku. Tu na napísala, ako sa volá. Rubín. A ja som hovoril, Starka, ak pán inženýr nemá veľa peňazí, zarobíme. Dneska nelajúš. A tak zajtra. Jo, zajtra jo. Poď sa. Nie! Nie. Ako by som mohol? Také čosi sa nerobí. Po ránu. A jistě, že už jste a okrem unavili, toho chci velkou televizi. Nezmeň, Lajoš, nebo se ženu jinýho parťáka. Dobré, ale... Dobře, já ti tu televizi zítra přivezu, no. Počkej, to si vám za to jako zaplatíte. Robota jako robota, šéfku. Ty jsi vydřiduch. Koukej zavřít. Dobrou chuť. Díky. Cože seš tak vymydlený? Normálka ne. Ty jsi byl nemocný? Ne, proč? Že jsem tě neviděla na přednáškách. Měl jsem nějakou práci. Jen tak mimochodem pozdravuje tě, ne? Jen tak mimochodem, já ji ne. Copak? Už není zaláskováno? Poslouchej, ty máš jednu geniální vlastnost. Jakou? Že se neustále sereš do mých věcí. Promiň. Nemusíš být hned naštvaný. To s tím vexlem jsem ti řekl ve tvém vlastním zájmu. Viděla tě už půlka školy. Já se nemám za co stydět. Nemám možnost vexlovat ve velkým jako tvůj fotr. Ty svině vexlácká! Dane, sklidni. Nech mě, máš holej zadek a závidíš, rozumíš, závidíš? A já ti garantuju, že už si nevrzneš. Blůzni. Dan si prostě myslí, že mu patří svět. Že může všecko. Ale on může. A taky mu ten svět patří. Ale proč? Protože má peníze. Teda jeho táta. Ty si opravdu myslíš, že peníze jsou to hlavní? Já si to nemyslím. Já to vím. Tak na ně zapomeň. Prostě je vypust a uvidíš. Škoda, že jsme se nepoznali dřív. Dobrý den.
Pan Najman? Pane Najman, vykradli vás. Pane Najman, co jsem to slyšel, vás by taky vybrali, jo? Jo, nějaká svině se ke mně nabourala. A co vám jako? Panáka? Jo. Co myslíte? O čem tak mohli asi jít? Valuty. Jasně. Víte, že jsem vás fakticky v první chvíli podezříval. Díky. Jo, pane Dlásk. Nikdy nevíte, kdo vás v hospodě poslouchá, ne? Jo, to je pravda. Ty, napiš mi to. Počkej. Pane Najman, co bude s tím Japonskem? Máte štěstí, šejkové brali apanáže. Půjdeme k vám, ať nás nikdo nevidí. Pan inženýr! Rubín! Tak tady to máte. Paní Zolijová, kde máte psa? Ale to víte, pane inženýre, ten starý blázen. To se mě líbí. Rozbil jsi mi dveře. Musel jsem vyměnit kompletně zámek. Ten bordel, co tam byl. Hovorili jste vykradnout, tak se vám vykradl. To jste se teda moc nevytáhl, šéfíku. Pardon. To se vybral Lajos. Já jsem mu jenom koupil a dovez. Aby ho v obchodě nepodvedli. My tu taráme. A pan inženýr je hladný. Jen si dejte, pane inženýre, to je specialitka. Něco takového vy, gádžové, neznáte. Ale, pan inženýr, nevšimajte si ho. Vemte a najeste se. Dobrou chuť. Díky. To je super. Ostré jak břitva. No, Lajos, kam se dal psa? Bol to kokot a nie pes. Ráno chcel zožrat tu, jak sa volá, listy nosí. No poštačka. Hej, takú mladú, celkom chutnú. Rýzoliu, tak... Ty to dal pryč? Nie celkom, kúsok ešte ostal. Ten guláš. Zadok na česneku sme ho sežrali. Víš o tom, že dělám v PZC. A občas máme zákaz. Partnery, který chtějí jednat soukromí. Už chápeš? To jako u mě. Proč ne? Dostaneš zaplacený pro nájem bytu. Ve valutách samozřejmě. Taky ti budu půjčovat auto. Stejně se musí dovézt jídlo a pití. Já nevím, mně se to nezdá. No, když ty peníze nepotřebuješ? Toto je fáro. Já
Tak se volá Rubín. Ne, Tesla. Ty, Lajoš, co by si v životě nejvíc přál? Vela peňazí. Co by si s nima dělal? Koupil by som koňa, maringotku a išel by som do světa. A proč se pýtate? Veď já mám peňazí, vela. A dajte mi sporitelnou knižku. Nebo si tu zabijem. Vyser se na světlo a pojď. Zjistit majitele osobně auto Žiguli ACR ACR 1467. Nejsou, ale myslím, že fotky budou ostrý. Tak co, domluvíme se? Co chceš? 100 litrů. Zbláznil ses, ty kreténe. Fajn, 120, každá urážka 20 papírů. Jsi gaunem. Jo, a ty hodnej děda mráz, takže poslouchej, Fišáku. Připrav si obálku pěkně tlustnou, po staré stante. Ne, to je můj duch. Přišel jsem na kukačku. Pozdě, škoda. Nech si ty ferky, jsem děsně utáhná. Jo, to věřím. Takový obchodní jednání to dá zabrat, co? Přepisy, překlady. Na tohle dvě ručičky a jedna pusinka nestačí. Možná, že měli zájem o hloubkovou sondáž trhu. Jsi trochu trapnej. Víš, co mě napadlo? Jestli ti platí přes časy. Nebo si bereš náhradní volno? Ale počkej, nebuď blbá, nech se okrádat. Ty bys si tady měla pořídit něco jako píchačky. Jo, to je ono. Jedny velký píchačky. Poslouchej, Fešano. Tohle jsme se nedomluvili. Tohle je můj kvartýr, já tady musím žít. Ten mrdník. Smrt jak ve opičárně.
ti snad nesmrdí, ne? Stomařen, fajn. Tohle kryje moje výdaje. Ostatní si strč do kasičky. Co ty seš? Obyčejná kurva. A co seš ty, ty hajzle? Na koho tady děláš ramena? Kde bereš bony a mařiny, hm? Co ty víš, co dělám po večerech já? Chceš je? Ty a gigolo? Byl jsi někdy v sauně? Hm? V sauně? Proč? Aby jsi se podíval, co má pořádný mužský mezi nohama. Tebe by si mohla vydržovat jedině jeptiška. Svítni se! Dělej! Svítni se, to říkám! A dělej! Prosím tě, ne. Začni. Jsem utahaná. Klekni se. Klekni se, sakra! Nemám na tebe chuť, lezeš mi krkem pustně. Ty kurvo je. Tak já ti lezu krkem, jo? Já! A ty si myslíš, že jsi lepší? To holuješ. To si to holuješ. Záležitost. Za rok můžeme mít tolik peněz, že... Že toho necháš? Že si koupíme auto a barák. Něco slušného. Ta Dorota se snad zbláznila. Ona fakticky věří, že až se nasouloží dost marek, že si založíme rodinku. A já budu hrát hodnýho tačuldu s titulem, který se nepamatuje, že má najeto mezi nohama 10 000 km. Kam jdeš? Otevřít okno. Tu není? Ne, není a nebude. Kde bych ho našel?
Ve vyšetřovací vazbě. Asi na pankráci. A předseda? Ten je tam taky. Potřebujete ještě něco? Za co? Nějaké podvody a fingované škody. Máte s nimi snad něco dočinění? Ne. Díky, naschle. To si budete pamatovat. Takový malej cikán v lednu vytrávil tu nutrie za 150 tisíc. Děláte si legraci? To si myslíte, že bychom něco takového dovolili? Pane inženýr, to je návštěva. Lajoš není doma. Víte, co ten starý beran urobil? Koupil si malinkotku, koně a zmizel. Zmizel? Jako vzít? To už je tvůj problém, nebo tě... Jo, tak ty mě práskneš po ludu. Fajn. Už se těším, jak se sejdeme na fízlárně. Nebonzuju. Já tě jenom prásknu tomu pánovi, co jsi vybral. Volal jsi SMBáky? Teď mi sebrali všechno, co jsem tady měla. Slyšíš mě? Čilíš? Co bych jim asi řekl? Ty víš, kdo to udělal? A i kdyby, co by nám to bylo platný? Oni na tebe něco vědí? Co chceš dělat? Začít znovu. Ne. Já končím. A teď je to jedno. A víš, jakou to má výhodu? Že se aspoň nemusím balit a tahat se s kufrem. Kam chceš jít? Přece nemáš kam jít. Taky jsi říkala, že se jednou vezmem. Míšo, na tobě je krásný, že všemu věříš. To chceš říct, že s tím jináčem to byl? Ale ne. Byla jsem v jiném stavu. Jenže s někým jiným. A ta garzonka to byla taky bouda? Samozřejmě. Věděla jsem, že chce zůstat venku. No co? Aspoň mi někdo zaplatil potrat. Za pár týdnů se budu jmenovat Frau Kenny. Možná ti pošlu balíček ze žvýkačka, mámu? Ty chceš říct, že si někdo vezme kurvu jako seš ty? Hm? Prase! S ním jsem se milovala zadarmo. A z lásky, víš? Co chceš?